talk with you again. Because a vision softly creeping left its scenes while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, beneath the halo of a street. Táži se nejprve vás, pane Richarde, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou Janou Stránskou. Jakoby jo. Děkuji vám. A nyní se táži vás, Jano Stránská, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Richardem jakoby Růžičkou. Jakoby jo. Děkuji vám. Shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. That I hope.